Ovčí vlna je tradičním materiálem pro výrobu oblečení již po staletí. Nejoblíbenější je vlna z plemene merino. Abyste prodloužili životnost a udrželi kvalitu oblečení, je důležité dodržovat základní postupy údržby. A na ty se podíváme v dnešním videu. Nejlepší je prát oblečení z merino vlny ručně v mírně teplé mýdlové vodě anebo ve speciálním pracím prostředku, který obsahuje lanolín. To je přirozený mas, který prodlužuje životnost vlny a ta tak nestrácí své vlastnosti. Rozhodně nedoporučujeme prát oblečení v chemických pracích prášcích a v aviváži. Pokud používáte pračku, vyberte program pro jemné praní nebo vlnu a zvolte odstředivání při nízkých otáčkách. Oblečení z merino vlny neperte v horké vodě, abyste zabránili smrštění anebo poškození vláken. Doporučujeme prát ve vodě, která nemá víc než 30 stupňů a nejlépe dodržovat doporučení od výrobce na štítku samotného produktu. Nejlepší je sušit oblečení přirozeně na vzduchu, položené vodorovně. Vyhněte se sušení na přímém slunci a určitě jej nesušte na topení. Pokud je nutné použít sušičku, nastavte ji na nízkou teplotu a jemný cyklus. Přebytečné teplo může způsobit smrštění nebo poškození materiálu. Pokud je žehlení nevyhnutelné, nastavte žehličku na nízkou teplotu. Nebo aspoň použijte nějakou látku, kterou položíte mezi žehličku a oblečení, aby nedošlo k poškození vláken. Takže abyste si zachovali nejlepší vlastnosti vlny, je nejlepší sušičce i žehličce se úplně vyhnout. Pamatujte, že merino vlna není jenom materiálem, je přírodním pokladem pro výrobu oblečení. Investice a správná péče o merino oblečení vám přinese komfort i v nepohodlných podmínkách. Nezapomeňte odebírat náš kanál, ať vám neutečou další videa se sportovními tipy. Například toto video, kde si ukážeme, jak prát peřové bundy.